drobniejsi, no. Jest beznadziejna. Tak, máme tady další auto hranicí ve výjezdu, takže okamžitě přeparkovat. Příbrná Honda, poznávací značky 5CZ7287. Pravá 5CZ7287. Honda Příbrná a další Volkswagen černý. Státní poznávací značky 4M0 8891. Takže jak říkám, obě auta okamžitě přeparkovat, protože bráníme výjezdu. Jedná se o stříbrnou Hondu a černého Volkswagena. Leva.